Jaký jsem to jak video opět nevím, s počítačem židlí na kanálu Real Brothers a od mého posledního let's play se nic nezměnilo, nic, ale vůbec nic se nezměnilo. Vůbec jsem za kamerou nehrál, ani 5 minut jsem nehrál za kamerou. Tím pádem já si můžu hned spustit hru. No a ticho jo, protože já natáčím, OK. No. Máš blbý, to už prohrál. OK. No, dílu se na nic nezměnilo. My jsme teda asi tím pádem, jo, jsme tady. Tím pádem my si vezmeme vojáčky další. A chvilku budeme přetáčet. A potom... Natáčíš bez webky? S webkou. Tak. On si obsazuje zase to, co já jsem si dole obsadil. Hej, to je hrozný týpek, kámo, prostě. Celkem velký troll to je, hm? Aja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 j. Čekat takhle. Mám, tady už nic kupat nemůžu. Pádem. Ok, to je jedno. Se budu snažit takom přetáčet, ať mám nějaký pořádný vojska a můžu tomu pustit do boje. Od mě zatím to tu hodně obsadí, ale to nevadí. Jako můžete hodně slyšet klikání myší, protože na to pořád mačkám. Ok, teko ne, teko na to budu mačkat jenom když to bude. A nebo jo, pořád na to mačkat, to je lepší. Ok. Sorry, tak asi chvilku koukám na to, jo, nevadí. Nemusí vám to ani vadit. Čkej. Teďkon by měli přijít nějaký hustý vojska. No, tyjo, 6 klopů. Dobrý. Neříkám, že je to něco excelente, damente, gemente, lantevante, šukrante. OK. Mám zvuky za... Já, teď... Co jiného jsem měl udělat, když mi došel dech? Sorry, ale... Před chvilkou jsem stával. Obří síla, to je fakt super. Už jsem si to dávno naučil, už to dávno tohle kouzlo umím, ale nevadí. Drahokam jeden za den, ještě si obsadíme zpátky tohle. Ne, protože nevím, proč mi to ten cíkan obsazoval pořád. 500 zlatí jako kamery, to ujde. Tím pádem, ale sice až za týden, ale nevadí. Nevadí. OK. Tady. To nedáš. No dáš. No to máš donést, ne? Základní sebeobrana, protože tu tenhle týpek budu potřebovat. Nemůže být. Tak to může mít jenom. OK, to koupím. Super. Stalo to 2000 a nevadí, my máme prachu, že... Co? To ani nebudu říkat, protože to je prostě no comment. 1000 zkušeností ujde úplně v pohodě. Pádem si najdeme tohleto. Teďko přetočíme. Aha, tady asi tady je zelený. Tím pádem mi zatím zůstává záhadou, kde je červený. Už to nějak tak trošku tuším, kde by mohl být, ale teď první chci dobít to zelenýho. A prozkoumat... prostě dnešní díle chci dobít něčí hrad už konečně. Teďka jsme si připravovali jenom vojska, prostě, aby už jsme na to měli vojska a všechno. My teď už vojska na to máme, takže já už teď chci prostě vybojovat už nějaký hrad, no. To je jediný to, co jsem to mohl říct. Jak trošku mluvím postiženě, ale jo, máme tady hradík. Tyjo, to by bylo super, kdyby neměl nikoho v hradu.
Má někoho v hradě, to nevadí. Taky vojska si robí srandu, ne? Ježiš, to jsou košťáci, fakt. Dáme přesně znaky klopa. Tak. Tohle jsou to naši do této debila. Nebudu s váma o to bavit. Počkej, takhle. No, zabili jsme Kyklopa. Je to nerven do tohle košťata. No, dobrý. Ním to ubíráš Dobrý. vody, šo? Dobrý, tady se tam uklidá. Ne. Neubírate zpomalí. Tohle to ubíráš ty. No. Ne, dále ty kukuřice. Dáme zase přesnost na tohle týpka i dává větší damage. Super. Ne. Sakra, to mi snoubral. Jeden život, to je dobrý. Haha, cípl oba dva. Super. Poison, počkej, já zabiju tím vlastně tohle. Nepřítel se ti zdává, fakt ne, díky. Ne, nenechám ti odejít, protože ty bys takem ještě větší armádu. Sorry kámo, ale na mě tohle neplatí. Dáme na ní lepší vedení. Super, mám jich město. Co je dobrý? Oni by měli mít stejný vojska jako mám já, akorát mají toho jednoho novýho. Pádeme si jenom dolů a tenhle je jaký? To je tenhle debil. OK, tak ty tu nechám. Super. Au. Takže jo, to, co jsem dneska chtěl udělat, jsem splnil vlastně. Ještě jsem sice zelenýho nevyhladil. Ještě jsem ho nevyhladil, ale obsadil jsem mu hrad. To je taky stalo moc super. A dnešní díl bych chtěl jo, ok, super, je do 1000 každý týden, to je v pohodě, ale dneska chci obsadit, dneska chci vy to prostě vymítit, nebo jak to je, prostě já by už nebyl, aby už nehrál. Ok. Sorry. Ok, tak budu se mrknout do tohohle. Tady potřebuji nějaký vojska. Má se. Jo, vlastně tohle už mám. Aha, jo, super, sorry. Ale musím jít na tohle. Ok, nevadí. A sakra. Super. Jsem se udělal takový čekvátor. Střelaj. A nemůžu ti vrátit manu, protože mám manu celou. Aha, jo, super, to chápu. Pojeblivo, super. Se chci zase vybojovat zpátky, jenom tohle. A zkusit ještě obsadit další hrad. Tomu a přemýšlíš, jaký tvorce, jo. To nevím, jaký tvorové by to mohly být. To mi zůstává za tím záhadou. Mám už 100 000. Zelený, bingo, tady je. Zelený, čau zelený. Máš se dobře. Asi jak dneska ti vymítím. Tak nevím, jestli se budeš mít dobře, no. Ale chcípneš, kámo, sorry, já ti to říkal. Hned jsem ti to říkal, že chcípneš. Nevadí, že jo. Nevadí. Jenom tě vymítím a jenom vyhraju. Ale jsi na videu? Můžeš být rád. Má lučišníky, to je parchant. Já jich mám víc. On má jednorožce. Těch se já nejvíc bojím. Dovodovat nemůžu.
Tyhle. Dostaneš, bosáku, dostaneš, bosáku. Ne, a mračí ne vlastně. To nebude trvat moc dlouho. OK. Katus. Až se zbavím tohohle parchanta, tak už to všechno bude úplně v pohodě, protože někoho se potřebuji zbavit je ten. To prdel, on taky dává dvojí útoky. On to nespomaluje. To už je horší, ne? Já nevím, že takový. To už je horší. Magický šíp na tohle parchanta. Ježiš, ty jsi silný. 6 životů mu to ubralo, jenom jo. No. Jaký byl minulý ten boss? Minulý ten boss byl hustý. Co to bylo? Takový ten s tou hůlkou. On to nebude jít. Jo. Co? No, to nezabilo. Tyjo, to bude hodně těžký boj, ne? Rychle. Jej. Měl bych sem ten boj dát, ale doufám, no, můžeme jenom doufat. V téhle chvíli můžeme jenom doufat a držte mi palce, že ho vyhraju teďkon. Držte mi teďkon jenom palce, ať to vyhraju. Co už to vyhraju, ale taky ztráty, tyhle, to jsem ještě neměl, ne? Zabili mi Tyry z mýho Magika. Sakra, ještě jsem mu nevyhladil, tyjo, ne. Ale to je jedno, zabil jsem další armádu. Ale proč jsi tam dal? Zabíjej. Ale tady ty, jenom tady ty, jo? Tady, třeba jenom tady ty. Jedem si je oživit a půjdu napadnout. Teďkon půjdu napadnout toho, že jo. Červený, jo, a ještě tady vpravo od mýho, jo, super, díky, že jste mě oživili, fakt díky. A tady by ještě měl být někdo, tady takhle vlivu. Ale tam si ještě vrát nechci, protože o něm vůbec nic nevím. A ani nevím, co to je, takže by mě mohl fakt dost nepříjemně překvapit, což nechceme. A nebo počkat, já by se měl mít v hradu vojska. OK. Dáme si jenom vojska. Že já se přes tohle v tom nedostanu, v tom nepadne. Dej to zpět. Dej mi tam hranice. To bylo zase čítrou. Tady někam se chci dostat vedle týmy Síry a třeba z minutu zatím ujde na to, že jsme získali další hrad. Tyjo, na to, že jsme získali další hrad, pak ještě nějaký, pak jsme zabili 2 vojska jeho. Co je ty manle? Aha, takže to bude problém, tady možná, že ani nikdo není. Možná, bude tady určitě ale někdo. Se mi nezdá, že by to jeden nebyl. Se mi nezdá. Tyjo. Hele, tady parchan zelený a jdem do něj. Ty vole, jdem do něj. Pičo, to je chcípák, musí chcípnout už do prdele. Běž do něj, máš 83 koníků. Takhle proč se zapínáš, mám ti dát. To nejde. Nejde. Co dát, jako se soustředím na boji. Můžu si udělat to a udělal bys mi to tohle? To nejde. Ne. Nejde, to nemůžeš najít. Už to tam máš. Nejde. Dobře, zabil jsem si orla, je toho jednoho. Lamáka. Ježi, tak ty si podám pev, kdyby jsem nechtěl. Teď to nebudu ani mít velký ztráty, jenom 14 jako skřetu. Ježiš, takový lamy. Lepší umění boje.
5. úrovně generál. Dovednosti z okruhu umění, boje a taktiky jsou nedostupnější pro povolání generála. Zvláštní schopnosti generála zvyšují morálku všech spřátelených bytostí o 1. To je dobrý. To je blbý. To je teda blbý, to je dobrý. Dáme takhle, tomu dáme takhle, tomu dáme takhle. To chci dát tomuhle, něco vydrží taky lama, to chci dát týdle, to chci dát týdle, chci dát tomuhle, to je mana. Boty dám Tyris, prsten dám týdle, meč dám Tyris, ať má lepší mečík, co je tohle. OK, takže to dáme takhle, a tohle co? Tak dáme takhle, to dáme takhle, to dáme takhle. To dáme takhle. Sorry, něco se mi tady zase přihodilo. Tak asi si jdeme vybojovat tenhle náš hradík. A budeme mít 3 hrady. Dobrý, ne? Dobrý, ne? Počkej. Problém. Sorry, tak hrůstá, mám úplně strašný hlad. Kdy už sakra chtípne? OK, tak pojď sebe a co, teď je to je. Vejte. A sakra, ne to. Ne! Sakra! Za
dneska bylo fakt hrozný prostě, já nechápu, jak se tohle z toho někdy mohlo stát. Já nechápu, jak mě mohli porazit takový vidláci, hnusný. Jako pochopím, že byli v hradě, ale i tak. Šmaria. OK, tak já si do příštích dílu se budu snažit nafarmit nějaký vojsko, protože s tímhle fakt se bojovat nedá. Já se s vámi teda prozatím rozloučím a bohužel čau, no tak čus, bus autobus, no čau. Oza.